Tak přátelé, energie s námi a mám tady pomocníka, pojď tady na to spodní, ať oni to vidí. Pojď sem tady, Nikolko, budeme dělat to spodní. Tak. Mám tady pomocníka, toto bude lítat. Takže já mu sem dám takhle 4 šroubečky. Jo, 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 to slovo. Slyšíte, jak používá slovo nejde? Přátelé, to slovo nepoužívejte. Tím si zazdíte úplně práci. Nikolko, řekni, už to půjde, už to půjde. Co kdyby si to otočil? Co kdyby si to takhle otočil? Co? Tak, tam máš za sebou šroubek, jeden vem, já ti podržím kolečko. Jenom jeden si vem šroubek a pojď už. Za tebou. Tak. A strej do Leoši. Zkontroluj to, jestli to děláme správně. Musíš přijet na Šumavu, řekni strej do Leoši, přijeď a zkontroluješ to, viď? Tak další šroubek. Říkal jsem ti opatrně, jestli ti to spadne mezi ty prkínka, tak už to nenajdeme. Tak ploška, ano, správně, podložka má 2 strany. A takhle je to správně. Tak strčí tam. Tak. Takže přátelé, vidíte to? Je třeba ty děti zaměstnat, oni potom nehledají jiné věci, pak se vám stane, že se vám něco zbytečně rozbije, když pomalinku vem další šroub, ale oni potřebují umět i tohle. Potřebují umět tyhle věci. Nikolko, budeš už ho tam strkat? Tam, jo? Tak, pořád chceš něco hezkýho dělat? Tak, to ukáž, držíš, drž ho? Jo. Drž pevně. Tak to vidíte, přátelé. Jak se dá takové krásné bateriové úložiště pořádně poskládat. No, už to tam jede. A poslední přijde, podej. Poslední šroubek. Tak. Perfektní. Já to takhle zahejbu s tím. Ty to drž. No a za chvilku přijde fáze, kdy Nikolka bude hodně důležitý, protože on si vezme vrtačku, taťka mu podrží z druhé strany klíčem, vy, tak na Niky. No a mám nudly. Nikolka má nudly, budeme smrkat, přátelé. Já takhle vezmu kapesník a Nikolku hezky vysmrknu. Tak, smrkni, pořádně zaber. No, pan, přátelé, pokud máte po dětech pleny, ideální věc, ta plena je hodně jemňoučká a na smrkání pro ty děcka, když mají potom delší čas rýmu, je ideální. Ale to byla jenom taková vsuvka, to k elektrice nepatří, prosím vás. Tak, Nikolko, na, vezmi si vrtačku, musíš jí dát kolmo proti tomu šroubu. Tak, kolmo, ještě, máš připraveno, držím. No, bezvadný. Tak, další šroubek. Tak, perfektní. Brnkni si malinko. Tak, výborně. Jo, druhej máme. Třetí je tady vespod. Zakviklej s tím. No, skvělý. Ty se to naučíš všechno krásně. Tak. Jo, bezvadný. Tak, teď co uděláme, aby jsme se dostali k tomu čtvrtému šroubu? Co myslíš, že uděláme? Dám tam nějaký. Ano, ale když ho teďko nevidíme, tak co uděláme s kolečkem? Takhle. Zkus ho přetočit na druhou stranu. No, ty jsi šikulda. Tak, výborně. A je tady poslední šroub z téhle čtyřky. Dej to kolmo proti hezky. Já tam nedostám. Ale... Tak, výborně, zase mluvíš cesty, neříká se zatím, žádný nedosáhnu a neumím a to. Takže přátelé, takhle tady vzniká na té šumavské rovině, no spíš kopcovině a tak, ne kocovině, kopcovině, tady vzniká, takhle tady vzniká úložiště. Takže dejte nám určitě odběr, ať Nikolka má z toho radost, viď Niky? A brzy se s Nikolkou uvidíte v klubu NLE. Klub NLE může vzniknout co by dup a koupíme si klubovou Teslu, k
Cybertrucka v září už se začne vyrábět, tak proč bychom si ho za 1000 korun nekoupili? Chcete za 1000 korun Cybertrucka? Výborně. Tak se dejte do našeho klubu. Napište na můj telefon: Jindřichu, chci založit klub NLE, o prázdninách přijedu. Já něco vymyslím, jo? Ahoj, ať se vám daří, Niky, zamávej jim.